Pokud chce Slavia uspět, musí vyřešit dva problémy. Za prvé musí uhlídat první formaci Sparty. Petrton a Jaroslav Hlinka byli v obou zápasech této sezóny výborní. Dohromady si připsali 9 bodů za 5 gólů a 4 přihrávky. Připomínám, ve dvou zápasech 9 bodů. Neuvěřitelná bilance, ale na druhou stranu tahle ta bilance je podobná proti všem soupeřům v letošní extralize, takže každý ví, že na tuhle dvojici si musí dát sacra pozor. I slávisté. Nejlepší střelec extraligy Petrton svými výkony v sezóně oživil úvahy o návratu do národního týmu a konečně také o prvním startu na velkém světovém turnaji. Podle dohody s koučem národního mužstva by to mohlo být na mistrovství světa, ale třeba Viktor Ujčík by se nebál povolat Tona ani do olympijského týmu. Kdybych měl toho Žolíka, tak já bych vzal Petra Tona. Prostě já si myslím, že on má životní sezónu letos, i když samozřejmě je mu tolik, co mu je, ale já si myslím, že tam nerozhoduje věk, že rozhoduje momentální forma. Myslím si, že on si ohromně věří a to je hrozně důležitý a on dokáže dát gola de facto ze všeho, ať je to prostě z breaku, ať je to přesilovka, ať je to střela zápěstím nebo střela golfovým úderem. Já bych vzal Petra Tona. Komentátoři dnešního z tého pražského derby jsou připraveni v Tipsport aréně. Ondřej Zamazal a David Pospíšil. Pánové, vítám vás ve vysílání. Dobrý den z Tipsport arény. Dobrý večer. Mluvil o tom Viktor Ujčík, částečně Martin Hosták, ale pánové, na vás je, abyste zkusili vysvětlit, proč právě v této sezóně je dvojice Ton Hlinka ještě úspěšnější než v těch minulých ročnících. Oni jsou na sebe velmi dobře zvyklí, navazují na spolupráci, kterou osvědčovali třeba v mistrovské sezóně, zakončené titulem na jaře 2007. Jsou to oba dva zkušení hráči, velmi dobře si vyhoví a jejich úlohy, o tom už jsme mluvili milionkrát. Jaroslav Hlinka tvůrce, Petr Ton zakončovatel. Já bych to viděl ještě v tom, právě v tom jejich věku. Oni jsou hodně přes 30, to znamená, že už oni nedávají takovou váhu nějakým osobním výkonům, honbou za rekordy a podobně. A tím hokejem se baví. A tím, že se jim baví, tak prostě hrají bezstarostně. Ta psychika je na strašně vysoko a na jejich výkonech je to vidět od prvního utkání. Samozřejmě počítají s tím, že ten hokejový důchod se blíží, ale na druhou stranu chtějí si ho užít co nejvíc a i ty zkušenosti jim dávají třeba v tréninku prostor pro to, aby dělali víc, než dělali. Tonova gólová a Hlinkova přihrávková bilance se shodují téměř identicky, protože Petr Ton se gólově prosadil v 21 zápasech. Jaroslav Hlinka si připočetl asistenci v 19 utkáních. To rovnítko je tam téměř jasné. Ta spolupráce funguje. Já si myslím, že i Tomáš Rolínek je nedílnou součástí této dvojice. On tam vnesl klid, protože Tomáš Rolínek je hráč, který dokáže pevně udržet kotouč, který na něm dokáže vydržet. Potom ho předá dál a Hlinka je ten tvořivý hráč, který si s Tonem dokáže připravit tu finální část a proto budují nejenom tito dva, ale i Tomáš Rolínek. Poslední zápas se hrál v neděli. Petře, proběhla o to preciznější příprava, ještě i s tím, že kromě toho času, který byl trochu navíc, je to derby. Tak já myslím, že ta příprava byla díky tomu, že se v úterý nehrálo. My se snažíme připravovat důkladně na každý zápas, teďka o to, že to v úterý nebylo kolo, tak asi o to byla důkladnější. Co říkáte na olympijskou nominaci? To je téma, které teď hodně hýbe českým hokejem. Viktor Ujčík prohlásil, že by vzal Tona. Co na to, Petr Ton? Že mu moc krát děkuju, jako jo, to překvapí, potěší, ale víme, že já jsem širší nominaci nebyl, takže proto jsem o to ani od léta člověk nepřemýšlel. Myslím si, že v nároďáku jsem toho za tu kariéru moc neodehrál, tak já si myslím, že ani není vhodný, aby jsem se já k tomu nějak moc vyjadřoval. Přesto mimo to vůbec není. Vy zažíváte fantastickou sezonu. Jak je těžké udržet takovouhle formu konstantně? Máte v průměru skoro bod a půl na zápas. Tak strašně si toho vážím. Je to pro mě nečekaný, jako jo, že by člověk ani nečekal, že by ještě v takovém věku mohl být takhle úspěšný, v takhle nabitém týmu. Ale v neposlední řadě já si myslím, že dnes to ukazuje to sílu toho týmu a ne toho jednotlivce jako většinou. Jako jo. Takže já jsem rád, že dáváme tolik gólů a jsem rád, že takhle přispívám a že se daří a věřím, že ještě se bude dařit dál. Ať se daří. Děkuju. A tady naopak Sparta, Jaroslav Hlinka pláchnul spolu s Petrem Tonem, přihrávka na Tona. 4-2 pro Spartu, prosazuje se nejprodnější dvojice extraligy. Čas 47:53. Podobná situace jako předtím na druhé straně a tady je
si myslím vidět i ten rozdíl v té kvalitě. Ta přihrávka prostě tady v tomhle případě přišla, spadla přímo na hokejku. On s ní neměl žádné velké starosti, jak ji zpracovat. Okamžitě pod horní tyč pro golmana téměř neřešitelný problém. Adam Svoboda se přesouval, musel dolů, musel do skluzu. Petr Tom se nemýlil. Ale jak říkám, podobná situace před malou chviličkou, ani ne 10 vteřin zpátky, to bylo ve slavistické moci. Ta přihrávka tam nepřišla. 29. gól Petra Tona v této sezóně a poslouchejte dobře, na 17 z nich se asistencí podílel Jaroslav Linka. To je přibližně na dvou třetinách.